Dobrý den, pane doktore. Jak jste daleko, sestro Vali? Všechno jsem připravila, jak jste si přál. Dnes toho necháme, sestřičko. Ale přeci... To je v pořádku. Co děti? Čekají na chodbě. Uděláme jen kontrolu. Nic víc. Dobře, pane doktore. Výzkumu budeme pokračovat později. Dostaneme kontrolu. Přijede návštěva mezinárodní. Červený kříž. Prohlédnou si to tady. Kontrola? Jsem do geta? Tak. Rozdejte dětem vitamíny. Na pokojích, ať jsou po 8. Jste hotová? Můžeme jít, pane doktore. Copak? Ty nechceš? Neboj se. Tak. Slečno zlatá. Tak co, budem zlobit strýčka Fose? Co zpívat umíš? Fuchs, du hast die ganz gestohlen, gib sie wieder her, gib sie wieder her. Sonst wird dich der Jäger holen, lalalalalala. No, teď zas ty. Ilonko! Ilonko, co to děláš? Sestro Vali! Jenom 17. Dávali mi injekce a včera 3 chcípli. Blecho. Jsou ti celý bílý, fakt. A kakávýma očima. Přinesu. On to doktor nepozná. Stejně mu chcípnou. Ahoj, blecho. Večer. Ahoj. 7, 8, 9.
9, 10, 11, 12, 13. Počkej. Ty ne. Pokojích mohou být maximálně po 8. Ostatní pošlete do ubikací v městě. Není je prostě kam dát. Už to mám vyzkoušené. Na Králicích to vyšlo. A kvůli kontrole? No ne. Můžeme ukázat jenom zdravé děti. Tohle, to by byl skandál, sestřičko. No, rybí tuk si nechtěla a mrkvičku papáš. Co? Aha, slovíme? No, no, tak se neboj. Strýčka Fose. Au. Tady chceš? Já? Nic. Čekám na blechu. Kdo je to? Holka. Má encefalitidu. A co jí chceš? Nic. Něco jsem jí přines ukázat. Ale jinak se jmenuje Ilona. Taková malá s hnědými vlasy. Jo, jenže ji ostříhali. Tak ta už tu není. Ty jsi bratr? Kamara. A kde teda je? Odpoledne tu přece byla. Je jinde. A kde teda je?